Můžeme? Dobre, takže já si to no kdyby jo, tak bys to udělal tak, že on skočí pro tyče a otevřel Ne, vepředu bys to. No jasně, máš to otevřené, ahoj. Dobre, jo, takže si s tím má dobu. Jo, anebo na ně zavoň. Jo, bo jak ti nebudu, já nemám ty klíče do garaže, jo? Dobre, jenom můj nic. Víš, co je díky, ahoj. Zebe si, že ta printa je skoro stará. Jste mi říkal, že to musí být staré za všechno. Já vím, jak to je staré. Já mu říkal, že to bude nějaká hodně stará počka, ale ne. Tak to je větší práce, rozumím. No, Fred to celou koval na koleně, tak třeba pilný, jo, takže máš vojen třeba podat. To je hodně nějaká škoda. To je jenom originál. Jedna, on praví ten výrobek, to není seriál, tak dobré. Já máme nějaké dobrou útočku, ale to ne. Kolik? Myslím, 7. To je dobré. No tak když mi tak potřebné, tak může být tam, a pak může mít do rudy. Já už to starám. Celou, kolik máčme, ale udělám to tohle zapít. Protože byste vlastně měli, jo, bacha na to, revolver má strašně jemnou spoušť, protože ona má krátkou dráhu. No, takže to asi neleknete, no. A zprava si při výstřelu většinou výstřel jde doleva. Znamená, že když nějaký trojku žiju, výstřel jsem si pevně tam kýpe, tak si to znamená určitě, že to bude velký, já to vlastně jsem doleva, protože výstřel. A už to nezvědět, to je grejko. První odpoušť, vždycky pro nás použít, že nebude jenom ustívat. Palec, Brani jsou tuhle nahu vyčekujete na napravnost. Tak, máš celou kanžete. To posloucháš? Řekni ta první, jak jde, protože jak to prvního moc dáš. Ale hlavně je to tak, že úroveň je, každou vyškáme vše, každou nám natáhne, drží to, mačkne. Každou natáhne, nemačkej. Budeš se tam jenom vždycky tam. A tady jsme máme tak. Ten postoj. Ten to bude směru stabilní, ale vystále směru stabilní. To nemá dopadu. Když se chtěla takhle šáhnout, tak moc možná ne, ale... Ne, to je nějak tak, jo? To je to viděli. Máš teďka položen. Teďka natáhneš, tak to bude stůl. Jo, natáhni švím, ale nemáš stůl. Já to dám lepší. Koho mi zadní táhá, natáhni si to a námi si na ten desu, jenomže máš to tady. Krásné, natáhni. Ten čopka, to je na pohodu. A hlavně míř, desítka, dívej. Krásné, natáhni si. Krásné, natáhni si. Ale bych zatím jenom jeden. Musíte natáhnout, anebo musíte promáčknout, ale bude vám to hrozně těžko. Což na večer. Musíte si to zajít. Pak tak 2, 3, 4, 5, 6 metrů, jo? Dýchat, plynule. Dále.